Ve své produkci bezolovnatého křišťálu nemá ve světě konkurenci. Karlovarská společnost Moser navázala na historii manufaktury Ludviga Mosera i následné státní firmy a je už více než 160 let symbolem luxusu, špičkového designu a sklářského řemesla. Moser, myslím, má pevnou linii v klasice, která je tradiční, která je řemeslně dokonalá a poctivá. A to je hodnota, kterou ne každý producent zklamá, musím říct. A my jako producenti bezolovnatého křišťálu si velice zakládáme na té poctivosti, na té důvěře a vztahu ke klientovi. A to možná je to, co jsem chtěl říct, že zůstává. On ten Moser původně právě stavěl na tom vztahu ke klientovi. A to byly královské rody nebo členové královských rodin, vysoké aristokracie, a s nima navazovali jak Ludvík, tak Leo Moser vztah a vytvářeli jim jaksi sklo na míru pro ně. A to si myslím, že máme dneska v DNA hluboce zakořeněno a snažíme se to rozvíjet zase tím pro nás dnes autentickým způsobem, s obrovskou pokorou k řemeslu, s obrovskou pokorou k té vysoké kultuře, kterou sklo Moser pořád ještě reprezentuje. Sklárna Moser si dodnes uchovává řemeslnou zdatnost v nejušlechtilejší a nejsofistikovanější dekorativní technice, kterou Ludvík Moser a jeho následníci rozvinuli do nezapomenutelné podoby, a tou je rytí skla. Od roku 2011 je členem francouzského sdružení luxusních značek Comité Colbert, které si klade za cíl udržet a rozvíjet tradiční rukodělnou výrobu luxusních výrobků. My jsme jako sklárna nemuseli nikdy vyhasnout, což je, řekněme, velký zázrak v té kontinuitě 160 let. A produkce jela i při změně režimu, což považuji za důkaz toho, co říkám, že tahle sklárna vždycky byla postavená na vysokém luxusu a vztahu ke klientovi a poctivosti, a to se těžko boří. Sklárna Moser aktuálně zaměstnává 310 lidí a její obrat vloni činil 300 milionů korun při 125 tisících kusech vyrobeného skla. A kam by se podle uměleckého ředitele měla sklárna dál ubírat? No, ať zůstane, kde je. A my jsme dneska ve fázi, kdy si uvědomujeme zcela jako zásadní odpovědnost za to, že reprezentujeme tu nejvyšší úroveň ruční produkce skla. Ve světě zcela ojedinělou. Společnost Moser se stala v soutěži ocenění českých lídrů lídrem Karlovarského kraje za rok 2018.